Čau, te. Pokud chceš v životě něco dokázat, pravidlo číslo 1, silné rozhodnutí a závazek, že budeš úspěšný. V čem? To je svobodně na tobě, ať už je to cokoliv, ať už je to sport, ať už je to biznis, ať už je to umění, ať už je to práce, kterou máš. Na začátku je vždycky silné rozhodnutí a samozřejmě na té cestě přijdou překážky, přijdou trable, přijdou problémy. V takových situacích je vždycky důležité zachovat silnou víru a vzpomenout si na to, že v minulosti se rozhodl, že budeš úspěšný, že to dokážeš, tak se toho drž. Neposlouchej ten hlas v mysli, který ti říká, to nedáš, to nezvládneš, to je moc těžké a bla, bla, bla. Poslouchej ten hlas, který ti říká, já to nějak zvládnu, já to nějak dokážu, možná nevím ještě teď jak, ale nějak to prostě zvládnu. Že síla těch pozitivních myšlenek je fakt silná. Síla té pozitivní víry je fakt silná, má sílu. Proto se dostáváme k tomu, že je důležité mít okolo sebe lidi, z kterých cítíš, že v tebe věří. Takže za prvé obklop sám sebe svojimi pozitivními myšlenkama a obklop sám sebe lidmi, kteří mají pozitivní myšlenky o tvoji a i svoji budoucnosti. Já vám fandím, držte se, zdára sílu a buďme všichni úspěšní a silní. Čau.